ať. Ty vole. To nedám. Já taky ne. Já chci domů, Silvi. Za chvíli budem doma. 2 minuty života. Jo, to by mě nikdy nenapadlo, že na tohle půjdu. Kde se mám držet? Já nevím. Super, pičo! Já se tak ráda nezmyšlí. Tyjo, ty vole! Tyjo. Wow. Ale už jsme se nemuseli zakládat. Já mám třetí přeze. Co? Já mám třetí přeze. Já nemám nic, ale už se nezakládíme, prosím. Můj žaludek, Můj žaludek je v pohodě, můj mozek je úplně to bylo skvělé, akorát už stačí. Jste dali, to bylo dobrý. Wow, jsme to vlezli.